A ukopneš si patu. Paráda! Tak, já mu poponesu nářadí, kdyby bylo třeba. Pavle, asi to převemeš. Tak já můžu jít domů, viď? Já tě tady nepotřebuju. Ale i to řežena se, když je pořádnej cajk, tak... No řetěz už mám takovou, to už je... Řetěz už je, jsou hrozný háčky, ale ještě to řeže, no. Tak jo, jde ti to. Tak jdi jezdit a já budu řezat. Jo. Tak jdi jezdit a... To jo. Dobrý, tak já ti to jdu naflákat a ty jdeš na ty vohnouty teda. No, a zítra budeš vyvážet, já jo. Budu řezat a jo. Budeš zítra jezdit. Dobře, jo. Někdy mi vám, někdy mi nám.
A jo, je šikovnej Míra. Je šikovnej. Já jsme si to s Mírou prohodili, chvilku jsem řezal, chvíli ona nakládá. A jo, šikovné je, dobrý. To jsou některé čtyřky, jsou takový těžký. Blbě se s něma manévruje s některýma. Teď má trojky, nakládá trojky moment. Míra na to jde opatrně. Žádný divoch. Žádný blázen jako já. Ten se rozvášnil teď. No jak je to vysunutý, pak se to hodně bimbá. Hodně se to pruží jako. Taky na to blbě vidí, už je to daleko. Jo, pěkně se s ním popasoval. Ona ten výsuv ten tak přitáhnout vždycky a naložit hned. Přitáhnout k sobě a rychle naložit. No on by si mohl sám těžit a sám si vozit. Já bych mohl být doma. Univerzální člověk, tohle Míra šikovnej.
má strach s tím praštět, aby mi to neotloukas. No ještě tak jeden den a už mě k tomu nepustí, to bude nejhorší, on se na to zvykne, to, zalíbí se mu to a bude to hrozný. No. Vykládám už od včerejška, tak to není tak špatný. Ještě jeden den a už mě k tomu nepustí. Už jako sám si bude těžit a sám si vozit. Není to prdel. A já budu doma klidně, no. Tak a já mám zážitek lepší než skákat z mostu na lámě. Míro, perfektní. Ahoj. Taky Pavel vyzkouší echo. Schová celou borovici tělem. Paráda! Mistr! Ani se nezadejchá. Tadle mi ještě nešla, Pavle. Ty se bojím. Ta má tady hlínu, tak se mi do ní nechce.
Paráda. To je ticho. Tak, a já ti jdu tady porcovat. Ještě natočím, jak se to má správně dělat. No tak ještě, kdybych si to takhle připravoval, to by to trvalo. Zjistil jsem, že Pavel by se mohl s motorovkou z fleku živit. To mu došlo moc pěkně. Taky už něco porazil. Se mnou by to bylo horší, no já bych se s tou vyvážečkou teda ještě pěkně zapotil. Mě Pavel natáčel, tak jsem si to s ní zkusil asi čtvrt hodinky. Tepa, ten si s tím hraje. Teď pozbírává dvojky. To jo. Trojky. Ještě mi to snad někdy půjčí. Musím někdy zkusit, jestli bude nějaký pokrok. Zatím se mějte hezky. Já jdu na ně.